Jsi nechytáček! Hele! Čeká! Počkej! Hele, vole! Já to odstartuju! Tři, dva, jedna, osm, dva! Kde jsi mezi obláčky? Hřbí proudové stíhačky! Naši leci směli... Kurva! Vníky a kurly vylečeli! Nad městy a vesnicemi střeší dvora rodnou zemi. Co to podle tady zází? Co to asi bude? Vyskákali výsadkáři. Padák mají rozevřený. Všechny ty kurvy, všechny zbraně zařemeny. Snášejí se z modré výšky. Jak by na tom plišky. A to je všechno. A žijou komunisti! Komunisti, ne komunisti, tohle všechno. Pusť to a jdeme dál.